Lisce, a vy všichni, co jich vás vlastně jen je. Dovolte, abychom vás požádali s našimi šermíři, kejtlíři, komedianti a muzikusy, abyste se připojili ke našemu průvodu. K našim muzikantům a průvodu. Nuže tedy velevážené panstvo, magistři i bakaláři, lidé studentský i obecný, řemeslníci, šlechticové, obchodníci, kupčíci, kováři, zemědělci, uhlíři a havíři, co vás jen jest. Dovolte, abych vás já, královský herold jeho výsosti, přivítal a dovolte mi, abych vám řekl a připomenul, že se v těchto vzácných místech scházíme při neméně vzácné příležitosti, kterým jest událost povýšení tohoto krásného města a též i zapsání jeho jména prvně na pergamen. Ano, přátelé, píše se rok 1564. Na anglickém trůnu právě sedí královna Alžběta I. Ve Francii vládne Karel IX. V českých a rakouských zemích tíživý okamžik, neboť umírá český a uherský král Svaté říše římské Ferdinand I. a nastupuje Maximilián II. Ale též i šťastné události světových dějin, neboť rodí se Galileo Galilei, astronom, fyzika, velký učenec, bok po boku s Williamem Shakespearem, jehož dramata nás těší dodnes. A v kýženém roku 1564. při březích Zlatého potoka a řeky Doubravy, při mohutných stek hradu Lichtenburku, zvaného též Lichnice, nad vesnicí Podhradí při západním okraji Železných hor, prvně píše něčí ruka na pergamen jméno této krásné obce a později městečka Třemošnice. Sláva! Město přečkalo mnoha krásných časů rozkvětu, ale též i útrapy válek. Vzpomeňme jen skřípění obručí vozových hradeb tažených husických, lomost děl a výstřelů mušky války 30leté, těžké časy války 7leté i trény šiků vojsk napoleonských. Není snad rodiny v Třemošnické, která by neutrpěla ztrátu na bojišti první či druhé světové války. A hle, i přes všechny tyto bouře je zde hrdá a plná rozkvětu, krásná a pyšně se dmoucí Třemošnice, místo, pro které v průběhu věků a historie přichází další, velmi významný mezník v jejím dosavadním bytí, neboť přichází kýžený rok léta páně 1994. ve kterém je Třemošnici udělen status města. Ovšem, milé dámy, milí pánové, ať už to místní nebo z dalekého okolí přikvačivší,
je nad slunce jasné, že takové město slavné, jako je Třemošnice, též potřebuje i pevné, stálé a lidmi milované vedení. A tak mi dovolte, abych zde v těchto místech nejdříve vaším potleskem přivítal pana radního Václava Lebedu. Zdravím vás, pane Lebedo. Samozřejmě zdravím též i pana radního Davida Komárka. Dobrý den, pane Komárku. Pozor dámu, paní radní Pavlu Alvarezovou. Dobrý den. Samozřejmě tajemnice paní Jana Kočová. Dobrý den, paní tajemnice. A pozor, přihořívá. Pana místostarostu, pana Pavla Kalinu. Ovšem, ať chcete nebo ne, přes všechny radní i tajemnice největší břímě vždy spočívá na hrbu a plecích purkmistra. A tím není nikdo jiný, než pan starosta Miroslav Bubeník. A tímto panu starostovi předávám slovo. Děkuji, pane Herolde. Dovolte, abych promluvil jazykem 21. století. Vážení radní, vážení zastupitelé, vážení občané. Tento rok si připomínáme 460 let od první písemné zmínky o Třemošnici a zároveň uplynulo již téměř 30 let, co Třemošnice získala statut města. Nechci zde detailně informovat o všem, co se v Třemošnici odehrálo či změnilo. Třemošnice je mladou obcí. Její zásadní rozvoj nastal až ve 20. století za velké podpory místních podniků. Přesto mi dovolte, abych alespoň krátce informoval zejména o novodobé historii, neboli o době, kdy Třemošnice je městem, což je datováno od 1.7.1994. S touto změnou se zrodil ambiciózní plán vybudovat důstojné centrum města s novým městským úřadem, obchody, poštou, knihovnou, galerií, byty, parkovištěm a prostorem pro odpočinek. Dobře si pamatujeme, že do té doby jsme měli v centru obce pouze několik obchodů a autobusovou zastávku. Velké poděkování patří tehdejším zastupitelům, že našli tu odvahu schválit tento finančně náročný projekt a dotáhnout ho do úspěšné realizace. Podařilo se vybudovat důstojné centrum města, které je dodnes nejen návštěvníky Třemošnice kladně hodnoceno. Myslím si, že můžeme být hrdí i na mnoho dalších úspěšně realizovaných projektů, ať už jsou to investice v mateřské či základní škole, v kulturním domě, změny přestavbě dalších objektů na byty či přístavbě DPS, muzeum Berlovy vápenky, rekonstrukci hasičské zbrojnice, bývalé nádražní budovy, rekonstrukci komunikací a chodníků, ve výstavbě parkovacích stání v sídlišti a významnými proměnami ve sportovním areálu. Podařilo se připravit a zrealizovat nové lokality pro rodinné bydlení v ulici Lovětinská a pod hradem. Změnami územního plánu je připraveno území pro další rozvoj výstavby v našem městě. Územní studie řeší lokalitu pro 36 rodinných domů, obytné zóně u Vápenky. Máme platnou studii na zástavbu pro 8 rodinných domků v sídlišti, či je v procesu projekt výstavby bytového domu s 35 bytovými jednotkami. Majetek města je obsáhlý a musíme si také přiznat, že se nám nedaří vše opravit či zrekonstruovat tak a v době, jak bychom si přáli. Další investice a úpravy potřeboval kulturní dům, nepodařilo se nám udržet v provozu koupaliště či dát dohromady finanční prostředky pro jeho rekonstrukci. Všichni bychom si tady přáli mít funkční koupaliště, ale dotace na tento projekt nejsou a finanční náročnost rekonstrukce je nad současné možnosti města. Chtěl bych touto cestou poděkovat všem minulým i současným zastupitelům města, kteří svým konstruktivním rozhodováním posunují Třemošnici dále. Zvlášť bych chtěl poděkovat bývalým starostům, panu Františku Novotnému,
panu Stanislavu Pecovi, místostarostům panu Jaroslavu Pavlíkovi a panu Josefu Dvořákovi. Mě osobně velice těší konstruktivní spolupráce se současným místostarostou panem Pavlem Kalinou. Mým velkým přáním je, aby se podařilo dát zelenou všem připraveným či rozpracovaným projektům. Moc si přeji, aby platilo mé skromné motto, cituji, žij zde rád, protože Třemošnice a její okolí mi nabízí vše nezbytné, co potřebuji k plnohodnotnému a spokojenému životu. Přeji si, aby toto sdělení bylo pro naše občany realitou. Na závěr mé poděkování patří Kulturní komisi města Třemošnice a společnosti GRIF, kteří připravili program Třemošnických slavností nejen v současném, ale i v historickém duchu. Vážení občané, věřím, že počasí nám bude přát a společně příjemně strávíme odpoledne a večer na Třemošnickém náměstí. Pane Hrolde, to je vše, co jsem chtěl říci. Se voláním sláva panu starostovi, tedy panu burgmistru, abychom se navrátili a zanořili svá vesla do pomyslné řeky jménem čas a posunuli se malinko proti jemu proudu, tedy ke kýženému výročí, kdy Třemošnice byla zapsána. A tak, jestli dovolíte, mou milou ctí a povinností je též i vás všechny seznámit s tím, co nás dnes společně. Abychom také Třemošnici popřáli dalších mnoha stovek a dáli Bůh i tisíců let její existence. A nejen jí, ale nám společně jako lidstvu, jako přátelům, jako generacím, kteří se třeba do budoucna při dalších a dalších třeba za 100 let oslavách, stejně jako my dnes, sejdou, aby možná podobným nebo stejným vínem připili na zdraví. Rozdávejte, já už se těším. Tak, samozřejmě lidičky, vy máte-li připít čím, tak pijte, nemáte-li, kupte si něco k pití, teď jsem chtěl říct, že starosta to platí, ale jsem ho viděl, jak se vyděsil teď trošičku. Já, jestli dovolíte, zbyla tam jedna pro mě, skvělé a úžasné. A tak, jestli dovolíte, pronesu tři, ne jeden, ale v tomto slavném městečku tři přípitky. Ten první věnuji tomuto městu, sláva jemu, a mnoho krásných dní do budoucna. Druhý přípitek věnuji vám, všem jeho obyvatelům, kterým přeji mnoho a mnoho zdraví, štěstí do dalších dní klidu a krásné pohody, protože v Třemošnici by chtěl žít každý, to je jasné. A třetí, nejdůležitější přípitek věnuji našim dětem. Neboť děti jsou to nejdůležitější, co v životě máme. Víte, u nás ve Slezsku kdysi pravil jeden sedlák. Synku, neprodávej svoji půdu. Možná, že budeš mít ruce umazané od hlíny. Možná, že nezbohatneš, ale také nikdy nebudeš mít hlad. A tak chce se mi říci, že vy, Třemošničtí, jak o vás jest známo, dobré dílo vršíte a tím také můžete do sytosti jít deti koláčů. Mnoho zdraví vám všem, přátelé! To jsem vám to do sebe kopnul, to začínají krásné slavnosti. Jenom jednu lahev mají v Třemošnici, no co už.
solicitor, Mercury superitor, jako retransperitor, prezence kultura, prezence teritum, argumentum imperitum, ale pavé, tak jsou tu mána kreatura, opus
Ježíš.